Šaukem nokem nazar lidi, vítám vás opět u bonusové éry z hry Fantasma Deja Vu a sice vůbec nevím, kde jsme skončili pořádně, jediné co vím, že by bylo opět zase v nějaké šílené míře, takže začnu hrát. A doufám, že to snad nebude těžký jako jakýsi ranní dilema, který jsem řešila už ani nebylo půl šestý. A to už jsem, představte si, nebyla ani v posteli. Ano, práce, praxe, to tak budu vysvětlovat nějakým chytrákům, co se... Co? Kde je ta minihra? Kde je ta minihra? No já fakt, že jsem nevěděla dost... A, tady to je! Já už jsem myslela, že vůbec se někde jsem skončila. Jo, nějak tam mají být ty číslo. 8? Ne, Axel, to tam má být napsané. Já se teda nějak pokusím. Ačko, to mám. Každopádně to nebude takový dilema jako ráno prostě. Já prostě, mě se prostě velmi nějak začaly už ráno takhle brzo rodit nápady na další videa. A pak jsem si říkal, ty vogo, přestaň myslet. A pak jsem si říkal, ty vogo, jak pat to mám udělat? A pak jsem zase vyrojila další rady, to je správně, ne? Já pak jako nevím, jak bych to měl jinak udělat. A zelený to má být. No tak to už je potom... No jo, já to mám přesně úplně obráceně. Přesně obráceně. To, co má být zelený, mám červený. No tak nic, dobrý. Tady v tom to bylo špatně. A pak jsem se teda nakonec rozhodla. Vždycky, když člověk prostě chce natočit nějakou hru a přitom neví, jak vlastně. A ví, že by to prostě nedohrál. Tak je nejlepší udělat ukázku a ta hra na tom kanálu prostě nějak bude. A pak jsem teda přemýšlela, jo, byly to vlastně tři možnosti. Jo, říkala jsem si, mám dát ty simíky úplně pryč. A to jsem to vlastně nějak nechtěla říkat, říkala jsem si, že to prostě nechám zkrátka úplně bejt, ale ono mi to prostě říkám nějak nedalo. A já říkám, když už tady o tom mluvím, si jsem ještě pořádně neřekla co, ale když o tom mluvím, tak to ještě neznamená, že to tady budete mít snad hned zítra nebo co. To jako to teda v žádném případě. Sice je to i na PlayStation 4, už to taky z té trojky přendali i na normálně počítač, jenomže vzhledem k tomu, jak ten můj počítač, co má 64-bitovou verzi, je prostě pořád veopravně, což nechápu už, jak je to dlouho, že mám asi 100 chutí, nevím co, pomalu někoho asi nakopnout. A ještě ke všemu je ta Wi-Fi taky taková naprt, takže říkám, ono je to sice hezký, že je Beyond Two Souls na Steam Unlocked. A takže už víte, o co jde. A ono to má 24 konců, takže to bude nejspíš úplně v pohodě, se to bude hrát jenom v 8 hodinách, jak Detroit Become Human, takže úplně super, že se to dá takhle navolit. A říkám, co je mi to platný, že to tam prostě je zadarmo ke stažení, když říkám Wi-Fi naprd. A i kdybych to jakože stáhla, tak mi to stejně prdlej splatný, když tomu potřebuji 64-bitový procesor, teda ne procesor, tu provozní paměť, nebo nějak tak, teďko se mi to možná krapí, tak motá. Takže mi to stejně naprd. A bylo by to asi tak, když už by to teda bylo, tak by to bylo až o prázdnech, protože říkám, musím taky dohnat to Resident Evil, protože to nás taky fakt solidně spozdil. Jo, a se čtyřka padá prostě. A pak jak to zase? No to si říkat nebudete, to prostě si pak říkat nebudete. Protože jak já vím, prostě je to naprd dávat na ten kanál něco, de fakt je vždycky jenom jedno zhlédnutí, to moje kontrolní. Říkám, mně fakt stačí minimálně 4 zhlédnutí u nějakého videa, abych tam vůbec mohla pokračovat. A já říkám, to už je fakt bez cen. Já vím, že ani ty 4 zhlédnutí nejsou bůh ví jak moc, ale to jedno a to je, co je jenom moje. Kdyby bylo aspoň cizí, tak neřeknu, ale ono je fakt jedno moje kontrolní, takže to fakt nemá cenu. Sice bych to musela jako znova pak instalovat, až se mi prostě přeinstaluje ten Windows 10, teda ne sám, až mu samozřejmě někdo přeinstaluje. Tak bych to musela všechno celý instalovat znova, což mě
stejně nějaká instalace nemine. Ale to by mi jako nevadilo, já říkám, mě spíš vadí, že to tam dávám jak blbec a vždycky je tam jenom moje zhrnutí, takže to padá. A tím pádem se mám sice okruh, jak si prodloužím. Teda neprodlouží, protože za chvíli dokončíme ten fantazmát. Možná i dneska při troše šťastný. Pak do té doby, až to od té doby začne fungovat pořádně ta bifina, až se spraví ten počítač, co byl staré 4 roky s tím 64-bitovým procesorem. A pak hezky do toho 1. července budeme moc v pohodě pokračovat, což si myslím, že bude stejně i tak dost dní. Když se to nějak tak v nejbližší době všechno dá do pořádku, tak budeme moc pěkně pokračovat v tom 25. výročí Resident Evil, co je tohle? Jo, to je moje matka, která mluví tak hrozně potichu, protože je to duchovka. Jo, přes jsem byla do smutku, zlatíčko. Jako, že má prostě přijmout tu nehodu. Jako, jasně, má se posun se vpřed. Asi, že si vyrosla, blablabla. Začne koukat dopředu a ne zpátky. Jo, člověk má koukat do budoucnosti. A přemýšlet nad nějakýma plánama. A to, co se stalo, to už nezní. Já si právě někdy říkám, co s tím uděláš tu chvíli? V tu chvíli už něco si se měla dělat předtím, když to ještě nějak šlo zachránit. A mami, jak je to maminko. Jo, maminka. A nechceš náhodou nevím co? A do držky bys si chlapečku náhodou nechtěl? To jako, to asi malovala maminka. A pak, asi se jí trochu líbil. A pak, ho, co to? Marš, když malová Ringo Starr. A evidentně, to, co jsem řekla předtím, bylo úplně tak sesný, i když to vlastně ses nebylo, protože on tady nikdo nezná písně pro Rudolfa třetího, ten druhý díl, že ano, ani nějaký první či šestý, protože zkrátka jde o to, že já jsem nejspíš zesvěcená úplně všemu i něčemu, co prostě, co jsem dávno několik desetiletí minula. Ježiši Kriste, co je zas tohle? A jej. Zase. No, teprve jsme našli tady stránce, no tak to ani za Boha nedáme dneska. Prostě nás to bude trápit a trápit. Počkat, koukám, tady je tohle. Ono se by to nemělo být zase tak těžký, si myslím. Jenom to ukazuje, co máme dát kam. Ale... Aha. No, to by mělo být, myslím, easy. Pokud v tom nebude zase nějaký ten červ, takzvaně, jak známe. No, tohle jsem přesně udělala. Ale koukejte, že se se o to... A počkat, no, to ještě není všechno. Tak jo, chápu. To má být tady. Ano. Žlutá sem. Takhle pěkně. Jo, o tak dobře. Sice jsem vůbec nevěděl, co to po nás chtěl, ale to si myslím, že je jedno v tu chvíli, když člověk ví, jak. Hřbitov. A to jsem tušila, že se mi spustí graveyard od Helsey, to jsem fakt tušila, že se spustí. Taky se z toho graveyard, co mě napadne. Teď už nebudete, aspoň doufám, tak mimo. No ne, každý má uši zacpaný marcipánem. Myslela jsem frangipánem, já jim původním příjmení. Jo, uši zacpaný marcipánem, že se tak přespete, že on to leží za ušima. Tu tím marcipánem, jo. marcipán. Jsem měla naposledy před těch světama a vůbec mi to nechybí. Ježišmarja. Handle, ale vypadá to spíš jak činka.
3 minus 1. 2, 3, 4, 2, 3, 4, 1. Jo, počkat, že by takhle. 2. Já myslím, že to mám tolikrát zmáčknout. Tak nic, je zbytečná matika pro první třídu. Můžete mi říct, proč to můžu sebrat, když to nemůžu přehodit. No, nechci nic říkat, ale ona už ta matka je zaživa, vypadá tak jako mrtvě. Takže jako... Aha, je, je. Jo, aha, to jsou svíčky, já myslím, že jsou to svitky. A to zatím, že vůbec na to video ještě mám chuť vůbec. Po té práci dneska a po tom videu předtím, že jsem se tak těch smíchy z toho nezvázila, když jsem se na to pak koukala, prostě naprostá šílenost. Hoho, cože, ona se tady... Ani mrtvola z toho vylíct nemůže. Že co je zas? Jenom velk, prosím, že to máš dát tady v tom kreslení. Jo, tak jo, hledej lopatu. No, to by nemuselo být zase extra těžký. Říkám, já prostě na to kouknu a hned mi to připadá těžký, aniž bych zjišťoval, co že to po mně vlastně chce. Au, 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 au. Vyju, dokud nenajdu vlka. No, tak to bych byla hodně dlouho teda, takže jo. Ani ne už. Hele, srp. Šel na mě se srpem. Ty mě ještě bolí ty nohy z té práce. V autobuse je to tak pitomý, že... Jo, jak je to zajímavý, že se nevejdu svým vlastním zadkem na sedačku. A pak, když nejsi důstala, je to, že se nevejdeš zadkem na sedačku. No, protože mám na sobě tu tašku, proto se tam nevejdu. Takže taška zabírá víc místa než můj zadek. To jsou úvahy teda, to jsem netušila, že na to dojde prostě. Jo, takový ty věci se člověk netuší. Jo, Beyond Two Souls, to jsem tušila. Já takový, prej nemluv o tom, nech to být prostě. A až ti ubude nějaká hra z okruhu, tak to uděláš takhle. Ale já jsem si dokonal stejně, říkám. Hele Pennywise, čau Penníku. To jsem nějak čau Penníku. Jel, tady je Penník, tady je Penník. No nazar teda. Tyjo, tebe jsme fakt dlouho neviděli. Ježišmarja, to bylo super ve 4DX tenkrát. Jo, říkám, když tam nejsou ani 4 zajnutí, proč to řešit, žádná škoda. Jo, že už je to taková druhá série, kdy jsem prostě rozjela jsem s 4 a pak jsem musela ukončit to. Nejdřív, protože to zasahovalo, Bůh ví kam, že se nám to nějak měnilo úplně. Že to bylo za hranice slušnosti, že už to nebyla pomalu slušnost. A pak to bylo tím, že tam byly stejně jenom podělaný, a ne podělaný 4 zajednutí, když jsou tam 4, tak nakonec nejsou tak podělaný. A když je tam jenom jedno zajednutí ode mě, tak sakra, to vůbec nemá cenu. A je úplně jedno, když to říkám si takhle, když to nikomu nebude vadit, že si to ukončila, když se na to stejně nikdo nedívá. A ty si jenom vyměníš simíky za Beyond Two Souls, takže tím líp pro tebe, no právě, tím líp. Zlatíčko, není to tvoje chyba, bla bla bla, to já jsem byl nejspíš asi najít, když jsem řídil. Jak by to sakra mohla být tvoje chyba, co si řídila, když jsi seděla na zadním sedle, ty huso hloupá. Tohle nebylo v režii původně, nic není v režii, musíte improvizovat. Podle toho, jak vám to prostě přijde do huby. Jako takzvaný holub, když vám vyjde do huby. No to mi připomíná nějaká ženská na pláži. Otevřela hubu a pták se jí tam akorát vykadil, takhle. A pak, pak se jim nepoblejt. Co to na to pomyslím, tak už se mi zvedá kufr, pravíte. Jo, a pak si dám nohy na stůl. Po té práci, po tutej pomyslnej práci taky. Co zase? Co máš za problém?
No, tak to mi zase. Vysvětlete, co je zase zde blbě. Jo, takový to. Tady to nemůžu použít, protože já mám nějakou chujskou balerínu, to ani nevím. Chujskou balerínu. No, stetoskop, určitě. Budu tady užívat jednu ruku a jednu nohou balerínu. To by určitě bylo fakt něco zajímavého. To je 24 konců, to budeme hrát 24krát. Ne, samozřejmě jenom jednou. Takže to ani to, na tom, říkám, to bude v pohodě. A kdyby něco, teda co pak, kdyby něco pro zlepšující přípravek. Jaký zlepšující přípravek, co to meleš, to není. Co pak tady zase děláš nějaký těsto? Tak ne, zlepšující okolnost. Už jsme asi ve 3 hodinách Days Gone, teďko na to koukám, jak se tam propíře. A říkám, ono to nebude tak horký, jak se zdá. Remember me, to bude jenom ukázka v klídečku. Ty, já jsem si pak říkala, no na to třeba všechny hry světa, co vyšly. No, to bych fakt to musel mít fakt jako job. Třeba ono by to pak jinak prostě vůbec nešlo skloubit. Já už budu mít co dělat prostě to skloubit. Říkám, teď to jde skloubit hůř než na základce. A furt to jakože nějak jde. A co vlastně přece, když už mám prostě makam nějaký fabrice a to už bych nestihla spát potom. Přece musím spát, to takový to, prej nestíhám to, nemůžu to spát a nemám čas jinak natočit video, takže to musím udělat takhle, ale ne, že by na to zrovna bylo pomyšlené, nejspíš na to ani nepomyslím, říkám vám to rovnou. Jo, takhle to dělají ty amatérský youtuberi, co chtí prostě natáčet, pobavit lidi, ale přitom mají normální práci, protože nejsou tak známí jako ty, co mají po milionech a po tisících. Já mám ty další kytky. No a evidentně jo, a neptej si tak hloupě. A tiskej ve správném pořadí. Pokud to teda nejede zprava doleva. To taky člověk pořádně neví, jestli to jede zleva do... Aha jo, ne naklikat, prohazovat. No to měl taky nejdřív poznat. Je, to vypadá jak větrník. To je jako koblížek větrníšek, sladký marcipán. To mě taky tak dostává. Zase marcipán, už toho tady bylo dneska dost. To nebyl marcipán. Taky vám zní frangipan jak frangpan. No to mi, já si říkám, co mi to připomíná. A nebyl to marcipán, ale jsem říkací pán. Frangpan, no jo, ale... Vypadá, že to v tom něco bude. Ne, to tě něco napadlo. Ty mogo, teď tě pobavit. Jak jsem řekla, že to zní jak pánev. Tak jo, majznul pánit přes hlavu. A vypadne děťátko. Majznul pánit přes hlavu a vypadne děťátko. No to snad asi ne, když majzneš, tak nevypadne nic potom už. Tak nemohla bych ho si těhotná potom, jinak by mě to s tou pánví nenapadlo, že vypadne děťátko. Ježišmarja, a už je to tady zase. A evidentně se to bohužel nestane. Ano, řešili jsme to tady nevím kdy, kdy vyprdne dítě. Bohužel ne 11. května. Smůla. Co smůla? Jako smůla pro to dítě nebo pro mě? Asi pro to dítě. Jo, narodíš se v den slavný youtuberky. Uvozovky samozřejmě. Já nemůžu dýchat. Já se začnu řechtat jako před pár hodinama. A co s tím? Co mám dělat s tím? Hele, tady je žlutý. No, tady je jeden. A co, že jsem to hledala? Huj. Jako moc toho nemáme. Aha. Táhni. Jenom diamant mrzký. Je to nějaký klíč. To je jako diamant mrzký. Prejš stříbla, ro a opály. Fuj, já nosím jen diamanty a zlato. A ne já. To by připomnělo moje dětský léta. Princezu na hrášku od Disneyho. Doufám, že byla od Disneyho. Teď si myslím pro Lacey Star. 2002, ještě přede mnou. No to je tolik věcí přede mnou. Ale dost věcí už je za mnou. Co to zase má, to zabrnělo. Křída, mě ani pořádně nedochází s to sbírat. No a teď to je právě 3 minus 1, 2, 2. Tyjo, co to bylo za ráno? Barák se rozpadá, tady zase někdo mě přijela. Takové dusanes. 3,
Knockout 2-4, fakt jako pro prvňáky. Halo, tahle hra byla dělána pro prvňáky. To si nemyslím. Předtím minihry jdou i mimo chápání skoro dospělého člověka. Co? Jako hej? Vždyť jsem to mačka tak, jak jsem měla. 3 minus 1, 2. Hele, 1, 2. A ne? A? Aha, no. To nebudeme řešit. Prostě vím, že jsem počítá dobře. Klidně, chcete důkaz. Ale nějak jsme se popohnali. No, tady už to není. Aha, to bylo jako v bezprávném pořadí. Tak nějak jsem to nepochopila. Už to zase nevydržím. Já jsem věděla, že není dobrý nápad dělat zase tohle. A pak jsem si říkala, no, jestli chceš Beyond Two Souls, musíš to dokopat. Tyjo, proč je to tak francouzština? I. Jo, jak budou vždycky vypadat ty začátky. Hrozný problém vždycky na začátku videa. Neumí vyslovit ani název hry. Už asi vím, co bude fungovat u mě jako rozmluvový cvičení. Beyond Two Souls, to fakt mi bude fungovat. To jsem neřekla pohrdavým tónem, jenom abych to dobře řekla, vyslovila. Tak to neříkám pohrdavě, to bych řekla pch, Beyond Two Souls, za chvíli se bude pchechovat jinak, ale teď ne, až pak. Jinak by se nemusela vůbec dělat. Jo, to zase budou kiddy, připravte se na to. Co je zase tohle? Doprava. To je jedno, to nám tady ukáže. No, nezdá se, že by nám to dvakrát ukázal, co s tím. Nepočkat, ukázal, teď ty šipky tady taky nejsou tady všechny. Pic? Nepočkat, to musíš mít takhle, no. Pic, ano. Říkám si, ono to půjde. Přece jsem si řekla, ještě jsem na tu svůj challenge nezapomněla. Že tady prostě v bonusové hře, ať se bude dít, co se bude dít, udělám prostě všechny minihry, ať budou těžký jak chtím. A on by se taky mohl stát, co s tím teda počítám, že by to právě mohlo znamenat konec hry. Ještě před koncem. Já říkám, to snad ne, teď přece. S hledačkama jsem žádný problém neměla. A to je to nejtěžší hra, co jsem hrála. Teda z hledaček. Easy peasy. Není tu. Zašla jsem tak daleko. Někdo mi pokouší udělit lekci. A jakou sakra, teď já nic neprovedla, teď já jsem nikoho nezabila. Or she killed someone? Nebo někoho zabila? Koho? Jak koho? Své paren zabila. Co to meleš? Teď si to celý převrátil proti ní? Jestli ještě jednou uvidím, napsaný to nebude fungovat, tak já ti řeknu, co nebude fungovat. Komunikace hry se mnou. Ježišmarja, vozy. How morbid. Ještě, že je jako morbid, ještě, že je to jenom figurina. Ale kde patole, já přímo miluju. No, tam to byla sama figurína, taky, jaký, jo, Phantasmat Endless Night, nekonečná noc. Celkem ušel. Injekce, tak pojď, jo, kde se to zase... No, tady. Já vím, co je Magnifier Glass, to je lupa. Ale bude ale všechno. No jasně. To nemůže být zábava. Yikes. Yikes.
Cože, já můžu umřít? A ty můžu umřít? A teď já spím, ne? No, ona spí, ona může ale umřít. Tady nikdo nemůže umřít. A víte proč? Protože v ledačce nikdo neumírá. Jdete hnedky za to von. V žádné hře nikdo nemůže umřít. Prostě se vrátíte do toho checkpointu a jedete znova. Pokud se vám nestane jaksi to, že jste ve staré hře, že si to blb zapomenete uložit. Takový to prostě. Hard chest. Hrudink. Ježiš, ještě tohle. Já říkám, tuto část mi nejde tak blbě. Už jsem zažil horší, to jsou fakt někdy části, kdy se člověk naprosto nikam nehne. To já říkám díky té nápovědě fakticky. Hele, tady, pojď. Pojď. Když je to wooden, když je to ze dřeva. Já chtěl říct ze dřeva, ale jsem řekl zdřevěnělý. Z dřeva nebo ze dřeva. Takže jsem nevěděla jak. No tak, 4 minuty, nohy na stůl a jdeme. Tak a odštípneme ten strach, protože my už strach co nemáme. Aha, Abandoned House, jsme ještě nebyli. Wow, takový fantasma, to přesně je typický nějaký barák, z kterého lezou chaluhy. No tam ne, asi. Hohoho. Já chci do baráku. Jo, můžu do baráku. Sice až... já nemůžu do baráku, já chci do baráku a nemůžu. Já vím, že někde v kombi je prostě nějaký opuštěný hotel, co fakt vypadá jako ten z Fantasmatu. No to je dost hustý. Že by nějaká inspirace? No hele, teď jsem asi fakt myslel, že jste nějak úplně blbý, že nevíte, že inspiration je inspirace. Ještě jsou ty pitomí kamery. A ježišmarja, myslel, že je to lopata. Já chci do baráku a nemůžu, pusťte mě dovnitř. Sáň půl pátý. A pak mluví to, hihi, mě škola začíná v 7.25. Jo, to mě kdysi taky, prosím tě. To hihi, to bylo jako, prej, jak mám někou zboj, když mi tam leč na pijavice visí na oceánce. Prej, to dítě mě přivádí k šílenství. Ať si na něj křičím, jak chci. Nepřestává se hýňat. Hihi. Prej, to dítě rozsvědí. A pak, ne, není, vypadá jako Bender. To mě vždycky pobaví v té futura mě. Tak prý nepřestává se hýňat, tak úplně. Já se taky nepřestávám hýňat, ale spíš úplně jiným stylem. Copa zase. Evidentně nemyslím, je mi to fakt putna, jen to chci mít za sebou, ať je konec. To mi skvělo nějakou zpěvnou náladu. Píchám. Co jsem to řekla? Píchám. Ale co a koho? Jinak si jít do zadku. Vybrusila jsem. Píchnout do zadku nebo špendlíkem rovnou mezi půlky. Proč co je? Že nic, to musíte mít kurňa kliku. Já už jsem moc času, takže nazdarujeme se zase příště.